Poláčkovo léto pokračovalo dalším festivalovým dnem. Tentokrát se v zámecké jízdárně představil domácí rychnovský amatérský spolek. Herci pod vedením Petra Hofmana nastudovali slavný muzikál Malované na skle. Když v údolí začínala se nosit a všude se vám rozlévala taková vůně, že Janošík od té vůně už třetí noc nemohl. Malované na skle je zbojnická balada o Jánošíkovi, o lásce, svobodě i přátelství, ale také o andělovi a ďáblovi v lidských srdcích. Ďábla si v rychnovském stvárnění muzikálu zahrála Blahoslava Kašparová. Já hraju roli ďábla, i když uznejte teda, že jako to asi není úplně normální, že jo, nevím, proč jsem obsazovaná do takových rolí, nicméně krásně jsem si to užila, moc se mě to líbilo, já hraju ráda záporný role, takže dobrý. Rychnovský amatérský spolek vznikl teprve nedávno. Někteří herci jsou zkušení ochotníci, jiní stáli na divadelních prknech vůbec poprvé. Takřka celá hra je zpívaná, složité texty i náročná choreografie. To vše musela parta nadšenců zvládnout. Ta práce trvala celý rok, my jsme opravdu jednou až dvakrát týdně a někdy i soboty zkoušeli, protože to velice náročná práce na tom muzikálu a tak já doufám, že se to divákům líbilo. No. Původně se mělo divadelní představení hrát v Černém mlýně. Kvůli počasí ho organizátoři přesunuli do zámecké jízdárny. Malované na skle nakonec sledovali asi 300 diváků. Muziko, na rozloučenou! Myslím si, že díky panu Petru Hofmanovi a i vlastně našemu hudebnímu guru Karlu Štréglovi a Martině Kuličkové, která je naší choreografkou, tak jsme to doufám zvládli velice dobře. Ochotnické představení mělo na Poláčkově létě velký úspěch. Režisér Petr Hofman prozradil, že už teď připravuje další premiéru. Chystá hodně netradiční a originální zpracování známé hry Král Ubu.